Takže to došlo v podstatě, pokud se vrátím k těm kartám, došlo k dalšímu sporu, kdy oni mě opravdu už, dá se říct, atakovali na to, že chtějí ty kódy k těm kartám a já jsem jim řekl, že prostě nedostanou, že moje podmínky jsou takový a takový. Načež ten, který se mi vyjednal, ten hlavní, který se setkal třikrát, který kupoval původní ty dvě karty, zvednul ruku, otevřeli se dveře a ten místnost byla velká, takových 20 metrů čtvereční. Byla místnost na té lodi? Na té lodi. Tak na zadní část byl stůl, kde byl ten počítač, kde to zkoušeli, někdo přišel a položil tam bankovky. A on druhý grupa vyskočil, utíkal k tomu stolu a já jsem na něj koukal a vidím, jak si peníze cpe do kapes. A říkám domů, jako, co to je, a on říká, ať to okamžitě veme a přinese to tam ke stolu. Tak já jsem se zvednul, šel jsem k tomu stolu, mezi tím pan Jevgení Krupa to dones k tomu konferenčnímu stolu, kde jsme jednali. A já jsem seděl vedle pana Pelikána a říkám, hele, co to je? A já mu říkám, jako, co to je? A on říká, no to jsou peníze pro vás. Říkám, hele, já žádné peníze od vás nechci, jako to, jsme dohodli úplně jinak. A pak jsem se na ty peníze podíval. Vzal jsem do ruky, takhle jsem asi tři odložil, tak jsem položil takhle, díval jsem se na světlo a říkám, kdy ty peníze jsou nakreslené. Tedy byly nezdařilé padělané. Opravdu nezdařilé padělané 100 dolarovky, které byly opravdu nakreslené, byly zeleno, žluto, červený, jako fakt to bylo úsměvné. A v tu chvilku ta přišla SBU. Přestože už jste jakoby jednal s SBU, tak nějaká jiná jednotka SBU přišla. Já se domnívám, že od samého počátku to byla provokace. Tedy SBU, míněno kontrarozvědka, civilní kontrarozvědka ukrajinského státu, vás vlastně přišla zatknout. Tak. Tedy byly vám přiloženy pouta, byly použity? Ne. Vůbec ne. Sednul jsem si na stůl, sednul jsem si vedle na židli, vedle mě seděl pan Pelikán, který jim říká, co to tady předvádíte za divadlo, co to má znamenat, co se to děje, to je samozřejmě všechno nahrané, protože to natáčeli. Tedy i pan Pelikán byl předmětem toho zadržení. I pan Pelikán, byť mohl odejít, tak tam zůstal, celý to sledoval a oni sebou měli dvě překladatelky, které mluvili na úrovni našeho 5-6letého dítěte, takže v podstatě já jsem do dneška nevím, co se dělo, do dneška se nepodepsal. A pan Jevgení Krupa? Ten tam seděl proti nám v rohu s těma penězma nacpanýma v kapsách. Před zraky těch agentů. Tak. A furt tam seděl, dostal kávu a seděl tam a seděl proti nám. Ale byl i on předmětem zadržení? To z dnešního pohledu já si myslím, že asi ano, ale co mám informace o tom advokátu, tak ve spise není. Ve spise jsem pouze já a pan EF, nikdo jiný. Tedy ani pan Pelikán. Což samozřejmě je logický, protože pan Pelikán měl diplomatickou imunitu. Přesně tak. Tak. Takže oni tam začali počítat peníze a já jsem teda trošku zpamatoval a vidím, jak ten jeden z těch lidí z toho SBU neustále odbíhá ke dveřím jako za skříň. Tak jsem mu anglicky sdělil, že se sedne na tu sedačku, bude na ní sedět, takže tady s těmi penězma nebude pobíhat, že ho chci neustále vidět, jak si vidět na ty peníze. On říká, že přece nic nedělá, že jako jenom se chodí procházet. Říkám, že chci, aby seděl na té sedačce i s těmi penězma. Ať si je přepočítá, co to je, protože to měly být eura a ne dolary. On říkal, a no, což říká pan Jevgení Krupa, no my jsme to přepočítali z euro na dolary, takže to dělá 21 400 dolarů. Říkám, no to jste mi ale jako mohli říct a nicméně je pravda, že jsem ty dolary viděl, když jste je přinesl na stůl, takže dobře, tak takhle, ale vy nikam nebudete chodit. Takže se to celý natáčelo, popsali se všechny karty, všechno trvalo to asi hodinu a tři čtvrtě, to, co se mi stalo zdravotního, to popisovat nebudu, to je můj soukromý problém, který samozřejmě tady graduje a má a bude mít další následky. Nicméně to všechno sepsali a pak za mnou přišli s psaným protokolem v ruštině, popsanýma věcma v ruštině a chtěli bych to podepsal, jsem řekl, že to ani případně nepodepíšu. Že? Ať mi to přeloží tlumočnice. No, tlumočnice byla tak špatná, že nedokázala vyslovit v češtině ani moje jméno. Na tož, aby přeložila, co tam je vlastně napsáno, jsem říkal, že podepisuju. O, ani náhodou. Pan Pelikán to samý, že ji podepisuje, protože říká, to je nějaký teatr, to je divadlo, kterému já nerozumím, nevím, co to tady děláte. A ani já vám nic nepodepíšu.